První skupina novinářů se ve speciální kleci zavěšené na Jeřábu spouští na prohlídku nového pražského kolektoru u Hlávkova mostu. Ten bude po svém dokončení jeden z těch nejhlubších v Praze. Kolektor je dlouhý přes 400 metrů, vede z větší míry pod dnem Vltavy a v hloubce až 38 metrů. Tato podzemní chodba umožní po svém dokončení opravu Hlávkova mostu, který je ve špatném technickém stavu. Tento kolektor vyjde na něco víc než 500 milionů korun plus DPH, takže je to jedna z největších staveb, kterou v současné době Praha buduje. Je to podmiňující stavba proto, aby se dal rekonstruovat Hlávkův most, a že Hlávkův most rekonstrukci potřebuje, o tom asi nikdo nepochybuje. Po obou dvou stranách nového kolektoru budou v budoucnosti uložené inženýrské sítě, například vodovod, plynovod nebo elektrické kabely. Tak teď jsme tak na rozhraní mezi Vltavou a nábřežím Ludvíka Svobody. Komplikace tady byly veliké, protože velká část toho kolektoru vede přímo pod Vltavou. Jsou tady velmi rozpraskané barandienské souvrství, tvořená z velké části břidlicemi, a stavbaři to tady opravdu neměli jednoduché, protože tady tekla voda, protože ten tlak toho nadloží tady je opravdu veliký a té Vltavy, a bylo nutno tady velmi důkladně to izolovat. Hlavní město zahájilo stavbu kolektoru u Hlávkova mostu v září v roce 2016. Hotovo má být v listopadu tohoto roku. Natálie Forsterová, Televize Praha.